Ahojky, vítejte u dalšího videa. Dneska budeme péct. Vy si teďka opět říkáte, že to bude nějaký mega giga složitý recept. Vůbec ne, protože mě znáte už. A tím pádem víte, že já se teprve učím vařit a péct a pečení je pro mě trošku oříšek. Vám ještě řeknu takový rychlej příběh, než se do toho pustíme. Já jsem minule dělala kostky héra, já nevím, jestli to znáte, to je prostě takovej jako taková buchta s takovou zvláštní polevou, ona nám to vždycky dělala babička i mamka. A já jsem si řekla, že to udělám taky a já jsem to udělala z dvojitý dávky, takže jsem na to spotřebovala strašně surovin. A já jsem to zapomněla dát práček. A já jsem tam zapomněla dát prášek do pečiva. No, takže ta buchta byla asi takhle tenká. Takže vám řeknu, co mi jde péct a v čem jsem ještě jakoby neudělala chybu. Radši zaťukám. Díky bohu. A to je perník z krabice. Jo, fakt. Tady jdu s váma péct teďka perník z krabice. Ale on je strašně dobrý. Já to úplně miluju. To je moje úplně oblíbená sladkost. Takže vám to chci ukázat. Jakoby, abyste tohle udělali, tak ani nepotřebujete koukat na moje video. To je spíš takový, že si vás tady beru jako, abych měla společnost. Takhle vás. Jo? Ale jakoby, pokud byste chtěli udělat perník z krabice, tak byste to zvládli i bez mého videa. Ale já jsem si řekla, že vám to prostě natočím, protože to na mě má takovej vánoční vibe a jsem teďka sama doma a mám tady takovej jako, že jsem si prostě řekla, že vám to chci natočit. Tohle to je takový spontánní video, já jsem dneska neměla natáčet, ale prostě jsem si řekla, že mám chuť na ten perník a že si ho chci udělat. A rovnou jsem si řekla, že vám to natočím, takže bych mohla už přestat kecat a jít to dělat. Tak tady se zblázníte z toho, co vám řeknu. Já jsem zjistila, že tady nemám ty polevy, protože asi je někdo použil na něco jiného, než já jsem stihla udělat můj perník. Takže perník nebude. Tak já vám tohle video dotočím prostě někdy, až budu dělat perník, protože to jsem zvědavá, kdy to vyjde, jakoby. To nevadí. Jdu si schovat tyhle ty záběry a někdy to dotočím. One eternity later. Dobrý den. Už mám konečně polevy, takže dneska si upeču s váma perník s touto polevou, kterou už mám. A je to fakt hrozně těžký recept. Potřebujete na to tuhletu šikovnou krabičku, ve který je prášek, z kterého to uděláte. A jenom k tomu potřebujete 400 ml vody nebo mléka a 120 ml oleje. A tyhle ty polevy samozřejmě. A troubu. Takže je to fakt těžký právě a pokud to budete dělat, tak potom těm lidem, kterým to budete dávat, tak jim třeba nemusíte úplně říkat, že to je jakoby z krabičky, protože ono to většinou neudělá úplně nejlepší dojem, ale tenhle perník je fakt dobrý. Fakt mi věřte, že jo, mám to vyzkoušený a jdeme na to. Tu krabičku si nevyhazujte, protože pak budete chodit pořád do toho koše se koukat na to, kolik vlastně mililitrů to má být čeho, takže si to nechte venku a fakt až dáte ten perník do trouby, tak teprve potom to můžete vyhodit. Věřte mi, už jsem si to zkusila takhle. Jo? Musím myslet, že si to pamatuju a pak jsem hrabala v koši tu krabičku. 400 ml vody. 120 ml oleje, což je 12 polévkových lžic. Já už mám mimochodem úplně strašně vánoční náladu. Teďka jsem akorát koukala na Elfa. Já nevím, jestli znáte ten film, ale ten je úplně dokonalý. Já vám někdy natočím ty tipy na vánoční filmy, musím to udělat. Chtěli byste to? Napište mi do komentářů, jestli jo, abych věděla, jestli by vás to vůbec zajímalo, ale hrozně vám to chci natočit, takže vám to stejně možná natočím. Ještě jsem chtěla říct, že tohle rozhodně není recept, který by patřil ke zdravým receptům, jo? Tohle není zdravý. A další věc, kterou chci říct, je, že si teďka vezmeme plech a ten vymažeme máslem a vysypeme. Teď nevím, jakou moukou se vysypává plech, takže zavolám mamce. Ale myslím si, že hladkou nebo polohrubou. Nevím. To je jedno, zjistím a řeknu vám to. A do toho pak nalijeme to těsto a dáme to do trouby a podle toho, jakou máte troubu, tady to máte napsaný. Ale já to dám do horkovzdušné trouby na 155 na 30 až 40 minut. A přesně proto nevyhazujte tu krabičku. Mamka nebere, takže jdeme najít na internetu, jakou moukou vysypat plech. Hrubou, protože mám pocit, že se vysypává hladkou.
Tak, mám dobrou zprávu. Už vím, že je to 100% hrubá mouka. Nevím, proč jsem si myslela, že hladká. Takže si vezmeme plech, vymažeme ho maslem. Vymažeme ho máslem a vysypeme hrubou moukou. Mám takovýhle roztomený plech, máslo. Vidíte to, jak je to vymazaný? Takže, ono je úplně super, že jsem zjistila, že se to má vysypávat hrubou moukou. Ale já jsem teď zjistila, že ji nemám. Jdu teďka zjišťovat, jestli je problém, když to vysypu hladkou moukou, protože nemám ani polohrubou. A když tak budu muset jít koupit. Nebo, no protože tady není hrubá mouka a já nevím, jestli můžu vysypat plech hladkou. Jo, to je problém, no. Je to To problém? radši krupice, vem si krupici. A nebo tak já dojdu asi koupit náč hrubou. No ale můžeš to vysypat tou dětskou krupičkou, to nevadí, jenom to bude malinko čupat. Ty něco pečeš? Jo, já dělám perník. Takže jdu koupit hrubou mouku. Tohle je styl, dámy a pánové. Dámy a pánové, to není normální. Já mám dneska takovej den debil. Já jsem si sebou nevzala peněženku, protože vždycky jdu jenom s mobilem, že to zaplatím Apple Payem. Potom, co jsem tam rozsypala tu mouku, tak jsem tam přišla, že se jim omlouvám, že jsem jim tam rozsypala, protože jsem to pak rozsypala ještě víc, než to bylo vidět na tom videu. To už jsem vám jakoby nenatáčela, ale prostě jak jsem tam uklízela, tak jsem to ještě víc roztrhla a prostě jsem tam vysypala. Takže jsem se jim tam šla omluvit, že jsem jim tam vysypala mouku a že teda prosím tuhletu a zamítnu to. Prostě mi přestala fungovat karta. Takže jsem musela říct, že pardon, musím jít zpátky domů pro hotovost, protože jsem se neměla peněženku, takže tam jdu znova teď. No. Mám hrubou mouku. Jej. Vysypeme teda ten plech. A tohle je vždycky lepší jít nad řezem, abyste tím nezadělali celou kuchyň. A prostě tam vysypala tolik, jo, teď. Potřebovala přisypat malinko ještě, protože mi to nevystačilo na tenhle jeden růžek. A já tam nasypala prostě tohle. Takže to mám předehřátý na 155. Pak než to budete vyndat, tak si vemte nějaký parátko nebo špejly, píchněte do toho a správně byste na ty špejly neměli mít žádný to těsto a podle toho poznáte, že už je to hotový. A pak těsně než to budete vyndávat, tak si rozehřejte tuhle tu čokoládu. Tam dávám 3, pak polejete, necháte to vychladnout. Kdybyste cítili, jak to voní jak Vánoce. Pánové, můj den debil pokračuje, protože koukněte, co se mi teďka povedlo, jo? Já si tady dělám ten perníček, natáčela jsem vám to a pak jsem si položila tu kameru vedle sebe a já jsem tak trošku tu kameru položila na tu plotnu, kde jsem dělala tu čokoládu, takže moje kamera teď vypadá takhle. Chápete to? Vidíte, jak se mi úplně, ona se mi roztekla prostě. A tohle? Já jsem zničila svoji kameru. Furt jsem si říkala, co se pálí, ne? A tak jsem furt čuchala k té čokoládě, jestli jsem nespálila tu čokoládu. A přímo vedle mě se mi pálí kamera na plotně a já si toho prostě nevšimnu. Takže jsem ji nechala spálit takhle úplně to je prostě konec. To je do sběru. To je do sběru. Jako tohle, to je fakt, a jak je rozteklý i ten koš a ten obrázky. To je, doufám, závěr mého dne debil. Takže jsem vám chtěla říct, že je úplně normální, když máte někdy takovýhle totálně na prd den, prostě se to stává všem a bez toho by to nešlo. Zase bychom se možná nudili, ne, v tom životě. Hlavně je důležitý, jak se k tomu člověk postaví a prostě je důležitý si uvědomit, že jsou důležitější věci v životě, než být naštvaný kvůli zničený kameře, prostě si koupíte novou, sice je to na prd, nemuseli byste ji kupovat, že jo, znova, ale je lepší se zasmát a koupit si novou prostě, no. Každopádně perník jdu dodělat a už vám to dotočím na mobil asi. Tak jsem z toho odendala tohle, protože to tam prostě bylo jako takhle. Jo, hezký. Takže teď ta kamera vypadá takhle, prosím. Je krásný, jak je jakoby to celý rozteklý. Tak jak jste mohli vidět, ta kamera dopadla skvěle. Nevadí, věci se dějou, život jde dál, z ničeho se nehroutíme.
je vždycky lepší si ze všeho dělat srandu. Tohle video je u konce, doufám, že vás bavilo. Bylo to takový trošku video z mýho dne, kde se mi všechno nedařilo. Mělo to být takový vánoční pohodový video o tom, jak dělám perink, ale to nevadí. Každopádně vám všem přeju dneska krásného Mikuláše, užijte si to, ať vás neodnese čert a ať dostanete co nejmí uhlí. Ne, dělám si srandu. Moc si to užijte všichni a vidíme se u dalšího videa. Nezapomeňte dát odběr, like a zvoneček a mám vás ráda.